vibracím brzd dochází při různých frekvencích. Existují různé typy frekvenčních rozsahů. Zvuk s frekvenčním rozsahem do 300 Hz se nazývá chvění. Zvuky s vyšším frekvenčním rozsahem se nazývají pískání, skřípání a ultrazvuk, jehož frekvence leží nad hranicí slyšitelnosti lidského ucha. Veškeré vibrace jsou rezonancemi přirozeného frekvenčního rozsahu brzdového systému. Většina lidí ví, že vibrace způsobují pískání a skřípání brzd. Chvění brzd jsou vibrace, které pocítíte skrze volant a zavěšení v okamžiku zabrzdění při určité rychlosti a tlaku. Intenzita tohoto chvění může být různá. V některých případech si ji ani nevšimnete, v jiných se bude jednat o silné chvění, které pocítíte skrze brzdový pedál nebo volant. Chvění je hlubší zvuk s frekvenčním rozsahem do 300 Hz. Mezi nejčastější příčiny patří nesprávná tolerance, špatná montáž na náboj, nadměrná odchylka tloušťky kotouče DTV nebo poškození kotouče. Řešením je výměna kotouče a následné vyčištění a promazání všech povrchů brzdových součástek dle pokynů výrobce. Pískání je zvuk s frekvenčním rozsahem 300 až 5000 Hz. Mezi nejčastější příčiny patří váznutí pohybu písku brzdového třmenu, nerovná pracovní plocha kotouče, špatná montáž kotouče, špatné umístění protihlukových vymezovacích podložek nebo příliš malá tloušťka kotouče. Řešením je vyčištění a promazání součástek třmenu a zajištění rovinnosti povrchu kotouče v rámci tolerance žádná celá 1 mm. Skřípání je zvuk s frekvenčním rozsahem nad 5 kHz. Mezi nejčastější příčiny patří molekulární vibrace uvnitř třecího materiálu během činnosti brzdového kotouče. Řešením je výměna celé sady brzdových destiček. Také zkontrolujte, zda je veškeré příslušenství namontováno správně. Existují tři hlavní příčiny chvění brzd. První příčinou je házení brzdového kotouče, které může být způsobeno špatně namontovaným brzdovým kotoučem, výskytem koroze nebo znečištěním montážního povrchu kotouče, zdeformovaným brzdovým kotoučem. Přehřátí brzdového kotouče může způsobit nejen jeho následnou deformaci, ale i chvění brzd. Kromě viditelné deformace po přehřátí se na kotouči objeví i modré skvrny. Přehřátí je obvykle způsobeno nesprávným brzděním, poškozením, špatnou montáží. Chvění brzd může být způsobeno nerovnoměrnou tloušťkou brzdových kotoučů DTV. DTV poznáte pouze specializovaným třmenem vernier nebo mikrometrem. DTV je výsledkem nerovnoměrného opotřebení, které je často způsobeno zadřeným třmenem či zadřeným mechanismem brzdových destiček. DTV je také výsledkem nerovnoměrného opotřebení brzd, které následně způsobí nerovnosti. Stav třecích povrchů může napovědět příčinu hlučnosti brzd. Odmontujte brzdové destičky a zkontrolujte stav třecích povrchů. Více informací o těchto závadách se dozvíte v kapitole Vyhledávání závad. Těmto závadám se nejlépe vyhnete, když znovu správně namontujete brzdové destičky a třmen. Make sure you come back to Garage Guru's CSI to see how we explain more warranty claims. We are Garage Gurus. Join our community. Follow us on social media. Thanks for watching this video. The video description contains all the relevant links. Don't hesitate to like, subscribe, and be notified when we post new content. Also, check out our Garage Gurus online course catalog.